Dnes se tady od pana docenta Václava Žiluda dozvíme něco o moderních, mobilních, případně budoucích technologiích. Takže já už se teď nechám na něj a děkuji vám, že jste přišel. Ano, děkuji. A záznam tedy děkuji ALC a bude poté vystaven, určitě se o tom dozvíte. Děkuji. Takže vážení přítomní, dovolte, abych vás pozdravil, představen jsem byl, takže můžu neprodleně přistoupit k věci. Já bych se prosím vás posadil, poněvadž změna počasí a polna zlověji. Úvodem bych vám chtěl připomenout, že elektrofakulta má nové motto From Electrons to Clouds. To je asi tak měsíc, dva měsíce staré, bylo vymyšleno, jestli se nemýlím, na Karlově náměstí na katedře počítačů vedoucím panem docentem nebo profesorem Železným. Ale já jsem tam postrádal elektromagnetické vlny, tak se svolením našeho pana děkana jsem si tam dovolil přidat tyhle ty dvě slovíčka. Přičemž po těmi vlnami si můžeme představit a také musíme představit nejen naše vlny elektromagnetické hercovi, ale také vlny optické a vlny akustické, takže už to postihuje mnohem více katedr naší elektrofakulty, ano? No a jedeme dále. Tak zde je první snímek, který v podstatě shrnuje celou moji dnešní přednášku, celé to vystoupení. Důležitý je tento střední obrázek. Ten obrázek vám znázorňuje schematický vývoj mobilní veřejné pozemní komunikace. Všechna tato slovička jsou důležitá. Je to veřejná, budeme hovořit o veřejné komunikaci, ano? My totiž dneska máme už také rozvinutou privátní mobilní radio, kam patří třeba systém Tetrapol, užívaný policií. Tak to nebudeme probírat. My se zaměříme na komunikaci veřejnou. No a ta vlastně začíná okolo roku 1980, kdy vchází v USA na Dálném východě s nepatrným zpožděním v Evropě do života první analogová generace veřejných pozemních systémů. Těch systémů bylo moc, jen v Evropě jich bylo asi 6 nebo 8. Každý větší stát měl svůj analogový systém, ano. No tak asi nejvyspělejší nebo nejdřív nasazený byl Nordic Mobile telefon, který se začal také zavádět u nás v 90. letech, ale to už přišla generace druhá, již digitální, která byla v Evropě reprezentována systémem GSM, v USA systémem DAMS, nebo také teda pod tímto označením, ale svůj systém druhé generace už měli i Japonci. Takže zde došlo, alespoň v Evropě, k výraznému sjednocení. Jak říkám, těch analogových systémů bylo asi 8. No a teď od tohoto momentu jsme měli v Evropě jen jediný globální systém pro mobilní komunikaci GSM. Ano. No a ten další časový vývoj postupoval v dekádách. Jednotlivé etapy nazýváme generace. Takže ta analogová to byla generace první, 1G. Používala, bez ohledu na to, o který konkrétní systém se jednalo, frekvenční modulaci, klasickou analogovou frekvenční modulaci, ano. Pro odborníky něco na hranici mezi úzkou a širokopásmovou frekvenční modulací. No, ovšem těch systémů, jak říkám, přestože všechny používali tu frekvenční modulaci, tak byly vzájemně absolutně neslučitelné, to bylo neudržitelné. A proto už v roce 81 bylo ustaveno jakési kolokvium nebo sdružení evropských gigantů a oni začali už zde v tomto okamžiku pracovat na vývoji generací druhé a bylo rozhodnuto, že ta bude již plně digitální a bude jednotná pro celou Evropu. Od tohoto období se ovšem snílo o tom, že se jednou dočkáme celosvětového globálního systému. No tak to se stává až teprve, řekněme, jakž takž v generaci čtvrté, no a zejména potom v generaci páté, to je ta poslední, a o té budeme více mluvit, kdy už skutečně budeme mít globální jediný celosvětový systém. No tak ten standard GSM byl určen především pro řeči, a řeč zůstává jako jeden z důležitých módů činností u všech systémů. Prostě řeč je řeč, no a mobilní komunikaci si bez ní nedovedeme představit.
Ovšem záhy tam přibyly krátké zprávy, to znáte jistě velice dobře, ano, ale ty přenosové rychlosti byly stále malé. Na tu řeč nám stačilo, řekněme, 14 kilobitů za sekundu a zprávy zpočátku se daly libovolné, nejen ty SMSky, ale digitální nějaká sdělení se dala přenášet rychlosti původně 9,6 kilobitů za sekundu, ano. Čili zhruba 10 kilobitů za sekundu v roce 90 a nyní v roce 2020, až nastoupí ta pátá generace, tak tam bude špičková rychlost 10 gigabitů, ano, 10 na desátou, tak si představte ten obrovský skok dosažitelné přenosové rychlosti radiového prostředí, ano, žádné dráty, to je skutečně radio. Ovšem tyto hodnoty jsou, jak říkám, hodnotami špičkovými, kterých dosáhnete za ideálních podmínek, tedy v prvé řadě velkém poměru signálů na přijímací straně 25, 30, 35 decibelů a při takzvaném nulovém zatížení sítě, kdy tam jste v té síti de facto sami, ale to se nikdy nestane. Takže reálná dosažitelná rychlost je podstatně nižší, ale podívejme se sem. Když bude ta maximálně 10 gigabitů a když reálně budeme mít vždy, všude a kdykoliv si vzpomeneme k dispozici 1%, tak to bude 100 megabitů a zaplať pánbu za ně, ano. A ty budete mít zaručený vždy a všude, což zatím u těch předchozích generací není. Tak to byly ty SMSky, no ale už v roce 90. zase se předpokládalo, že ten systém GSM a ty ostatní systémy, americký, japonský, že také zde nebudou na věčné časy a začalo se pracovat na vývoji třetí generace, ano. No a ta třetí generace se postupně ukazovalo, že bude muset mít úplně jiné radiové rozhraní. Prosím vás, pod pojmem radiové rozhraní rozumíme především způsob, forma, modulace a mnohonásobného přístupu, ano, kombinace několika těchto základních parametrů, to je radiové rozhraní. No tak tady to byla klasická modulace, tedy digitální modulace GMSA, ale to není tak podstatné, důležité je, že tato modulace využívala jedinou nosnou, ano, patřila do klasických modulací single carrier. Jako už byly ty staré analogová, frekvenční, fázová, ty všechny mají jednu nosnou. No, třetí generace se ukázalo, že bude používat velice progresivního systému založeného na technice rozprostřeného spektra. Ano, o tom já se za chvíličku zmíním trošičku podrobněji. Takže tady byl tedy systém s rozprostřeným spektrem, který v tom radiovém rozhraní nebyl absolutně slučitelný s tím předchozím, ano. Takže ta slučitelnost, abyste z jednoho systému mohl volat do druhého, se nemohla dosáhnout v radiových rozhraních, ty spolu nemohli komunikovat, ty byly úplně odlišní, ale pak dál v té vnitřní infrastruktuře už to je možné zařídit, že je možná konektivita obou stran, vzájemné propojení, ano. No, mělo se za to, že podobně jako zde, ten systém splní svoji úlohu od roku, tedy ten GSM 90 do roku 2000 a pak už bude pomaloučku doznívat, neboť nastoupí systém třetí generace, ano. Ale ono se toto nesplnilo, takže my jsme dneska v roce 2015 a jak uvidíte za chvíli na jednom diagramu, tak dneska mobilní staničky, které jsou schopné teda přijímat signál GSM, ale už můžou být moderní, ale jsou schopné v tomto systému komunikovat, tak tvoří zhruba polovinu světového celkového počtu. Ano, čili ten systém GSM evropský je velice životaschopný. Jen tak mimochodem Evropa zde poprvé předstihla US, neboť v Americe, tedy ve Spojených státech, nebylo rozšířeno několik analogových systémů. Tam měli jeden hlavní a ten sloužil velice dobře, no tak se udělal také jediný digitální, ale na tu digitalizaci tam nebyl takový tlak jako v Evropě, čili Evropa, řekněme, o 2-3 roky v té digitální sféře předstihla ten americký systém AMPS, Advanced Mobile Phone System.
No a podobně je to s tou třetí generací. Takže tam měla jet naplno do roku 2010, ano, ale dneska, jak říkám, jsme v roce 2015 a ukazuje se, že tato třetí zelená generace právě teď v těchto letech kulminuje, ano, dosahuje maxima. Ona se postupně zdokonaluje, to není jeden typ modulace a tak dále, to se neustále zdokonaluje v průběhu času, takže ta třetí generace z roku 2015 už toho dokáže mnohem víc, než v době svého nástupu. Ten nástup mimo jiné nebyl v roce 2000, ale byl zde zpožděn. 2002, 2003, 2004, pomalu se rozjížděla třetí generace, ano? No tak tady už bylo, nebylo sice dosaženo celosvětové schody, ale už zde byly tři hlavní systémy. Byl to evropský systém UMTS, univerzální mobilní telekomunikační systém, který se ale postupně zdokonalil a dneska ho známe pod označením High Speed Packet Access. Ano, ten je u nás dnes tedy nejrozšířenější. Pak to byl americký systém, také založený na technice rozprostřeného spektra, z něhož pak vyplývá mnohonásobný přístup, multiple access, code division, s kódovým dělením. A pozor, třetí systém, už světový, víc už jich nebylo, byl čínský. Číňani se rozhodli, oni šli už v tomto období druhé generace silně nahoru a rozhodli se, že třetí systém, třetí generace, že už budou mít svůj. Zdůvodňovali to pozoru hodně tak, že není možné vyloučit válku s USA a ty systémy třetí generace bývají závislé na satelitních systémech amerických, tehdy jen, ano, a tak měli obavy, že kdyby ke konfliktu došlo, takže bude lepší mít, že když budou mít svůj. Jen tak mimochodem ten systém čínský pod označením Time Division TD, synchronní CDMA, je velice podobný tomu evropskému a ono není divu, poněvadž jim ho vybudovali inženýři a výzkumníci z firmy Siemens. Ano, to byl pro Siemens jeden z největších obchodů asi, který udělali. Ano, ale je to čínský systém, mají ho. No a tady je systém čtvrté generace, Long Term Evolution, ano, tak ten také opustil techniku rozprostřeného spektra a dal se na takzvaný ortogonální frekvenční multiplex. Na rozdíl od těchto předchozích formátů, ten ortogonální multiplex už je systémem multi-carrier, to znamená, že třeba jen jedinou informaci, jediný modulační signál nepřenášíte na jediné nosné vlně, ale na 10, 100, 1000 u televize digitální 2000 přes 2000 subnosných vln. A je běžný už celkem televizní systém na dosah, který bude mít 8000 subnosných vln. Ano. Jaký to má smysl? Já se k tomu dostanu podrobněji za chviličku, ale teď bych jen předeslal, že my tím, že přejdeme na multi-carrier přenos, ano, tak rychlý vstupní bitový tok na vstupu vysílače převedeme na mnoho těch zmíněných 100, 1000, 2000 paralelně běžících subnosných a tím pádem symboly na těch subnosných se prodlouží 100x, 1000x, 2000x podle toho, kolik jich je těch subnosných. Ano. No a tím prodloužením symbolů my získáváme obrovskou přednost tohoto systému multi-carrier, který používá LTE, a sice vysokou inherentní přirozenou odolnost vůči mnohocestnému šíření vln, což je velký nepřítel nás radiotechniků, pokud pracujeme v pozemních radiových kanálech na vyšších kmitočtech. Tyto systémy používají pásma minimálně řekněme 400, 800, 900 MHz a vyšší. No a tam už dochází v pozemních kanálech k mnohocestnému šíření, které je způsobeno třemi fyzikálními mechanismy, které známe z fyziky. Je to odraz, Erlmach vln, je to ohyb, ano, vln přes nějakou ostrou i méně ostrou překážku a rozptyl. No a tyto tři mechanismy vedou k mnohocestnému šíření. To mnohocestné šíření jsme vlastně celou svou kariéru považovali za našeho nepřítele. Ano,
Já si vzpomínám, jak šéf naší katedry, profesor Eichler, nemůžu si odpustit tu poznámku, si v roce 62 koupil televizi černobílou, bydlel na Solidaritě, to je ve Strašnicích, sídliště dvouhledkové, a měl přímý výhled na Strahov, na Petřín, kde byl tehdy vysílač. Takže my, mladí asistenti, utichá to, jsme se museli podívat k němu do bytu na ten krásný obraz. Ano. Jenže za několik měsíců, bohužel, tam někde na té trase line of sight, jak my říkáme, přímé viditelnosti, začal někde ve Strašnicích, nebo nevím kde, růst ježák. Železo betonové, já bylo zle. Profesor říkal, s každým přibývajícím patrem je to horší, tak když to dostavili, tak jsme zase museli se jet na to, ale to už jeli jen dva, podívat. No prostě dokonalý duch, jak se říká, krásně zdvojený obraz. No a tehdy pan profesor říkal, pamatujte si na celý život, že mnohocestné šíření je náš největší nepřítel a vyhýbejte se mu, jak to jde. No a dneska je situace taková, že kdyby mnohocestného šíření nebylo, tak bychom prakticky nemohli tu naši mobilní komunikaci vůbec provozovat. Nebo aspoň ne v té dokonalé podobě, v jaké je. Všechno se mění. No, tak já už jsem zde zmínil ten obrovský nárůst dosažitelné přenosové rychlosti, která je teda už fantastická, i když z ní dostaneme jen třeba to 1%. Ale druhý důležitý parametr, který se v posledních letech začíná sledovat, je také latence přenosu. Prostě ta latence může být definovaná různým způsobem. Často se definuje tzv. Round trip time. Vy sami sobě pošlete nějakou zprávu a měříte, za jakou dobu k vám ta zprávička dorazí. Ano? No tak u GSM standardu to bylo špatný, to bylo několik desetin sekundy. Ano? No u toho, abych to zkrátil, tady už jsme, jak vidíte, na latenci třeba jen 10 milisekund. Jenže před několika lety se začalo uvažovat o takzvaném internetu věcí, což vám je asi blízké, já to zde musím zmínit, ale nebudu to samozřejmě, není to můj obor, nebudu to rozevírat. No a bezdrátové senzorové sítě a tak dále. A tam dokonce i těch 10 milisekund je moc. Takže ta pátá generace si dala do výjimku, že zkrátí tu latenci pod 1 milisekundu a úspěšně se jí to daří. No, já bych v tom vývoji upozornil tady na tu vidličku, kterou tady zřetelně vidíte. To je nesmírně důležitý. Ten dosavadní vývoj stále se snažil zachovat přenos samozřejmě řeči, to už jsem říkal, dále přenos videa, nejprve pomalého, pak rychlého, přenos dat. Nyní už v posledních letech přenos multimedií obecně. To vše se může označit jako content communication, prostě přenášení nějakých contentů. Ano, v rámci komunikace H2H, human to human. Ale právě od té páté generace, ono všem se to už rysuje tady v té čtvrté, se ten vývoj začíná štěpit na dvě větve. A ta dolní větev, to není komunikace H2A, ale to je komunikace machine to machine, nebo také machine time communication. Jo? Tak to je fenomén páté generace, která se zde bude během krátké doby nesmírně rozvíjet. Ono se předpokládá, že už v roce 2020 bude těchto terminálků pro komunikaci M2M asi o 1 až 2 řády víc než terminálů H2H. V roce 2020 budeme mít, já nevím, 7-8 miliard lidí a počítá se, že bude existovat 7-8 miliard terminálů pro HDA, které nosíme v kapse, ano, pro tu konvenční komunikaci. Ale těhle bude podstatně víc. Říkám, tu podstatnou část budou tvořit radiové senzorové sítě, ale bude toho víc. No a jak to bude vypadat časově, nám dokresluje tento dolní obrázek. Takže nyní jsme v roce 2015, čili stále se ještě rozvíjejí ty dosavadní technologie, zejména ta čtvrtá, ale i třetí generace a ještě dožívá GSM, ano. A ty budou pokračovat i po roce 2020, jenže v roce 2020 ještě nelze přesně tady stanovit ten
fixní pevný počátek, už nastoupí do generace, do života pátá generace, už čistá pátá generace. No a jak vidíte, tak ze začátku to pojede paralelně. No nebylo by jistě rozumné tady všechno useknout, když do toho byly vloženy obrovské peníze a ještě to docela dobře slouží, ano? Tak. No, jistě nás asi bude zajímat, jak to vypadá dnes. No tak ta pátá generace se začala vyvíjet v roce 2010, do života vejde v roce 2020. Dnes jsme tady v polovině a já jsem minulý čtvrtek zachytil tuto zprávičku. Tak jsem ji hned zařadil do svého vystoupení. Je to úplně čerstvá zpráva, která říká, že čínský gigant Huawei a japonský rovněž gigant Nippon Telegraph Telefon Docomo úspěšně zakončili field. Pokus v terénu s některými bloky systému 5G. Čili systém 5G v těchto dnech vychází z laboratoří a začíná se zkoušet v terénu. Ano, to je velice důležitý krok v celém tom vývoji, že? Ke konečné specifikaci bude ještě cesta daleká, ale je to důležitý krok, takže ty největší atributy, které nám pátá generace přinese, tak ty se zde ověřili a úspěšně. No jistě, kdyby to nebylo úspěšný, tak by o tom mlčeli, ale když se to povedlo, tak se s tím pochlubějí. Ano? No podívejte, základní problém, který pro nás radiokomunikaci je stále ožehavější, je kmitočtové spektrum. Sedlák potřebuje pole, aby mohl provozovat velkovýrobu, zemědělskou nebo malovýrobu. My potřebujeme kmitočtové spektrum. A toho spektra je stále méně a méně, jeho stále větší a větší nedostatek. Proč? No, rozšiřují se aplikace nejrůznějších radiokomunikačních služeb, že rostou přenosové rychlosti, televize chce mít stále lepší a lepší obraz a to vyžaduje nové spektrum stále, takže o spektrum je nedostatek. Tak jak to vypadalo dosud? No tak mobilní komunikace se provozovala až do dnešních dnů, řekněme, v pásmech říká se do 5, řekněme, nejvýše 6 GHz. Tady ten spodní okraj, to je, řekněme, těch, no snad i 400, ale spíše tak 800-900 MHz. A nahoře, a ovšem ta mobilní komunikace to neobsazuje spojitě, tady je spousta jiných služeb, radiolokátory, ano, letecký služby, různý řízení letového provozu. Ale bylo to v tomto pásmu. No a v tomto pásmu bude teda ta čtvrtá generace, eventuálně i ty předchozí, zdárně pokračovat i po roce 2020. A v tom roce 2020, ovšem, jak jsme viděli na předchozím snímku, nastoupí ten nový nějaký systém 5G. Ten zatím nemá žádné jméno, ano. Říká se, prostě pracovní název je, že to bude síť páté generace NX, ano, nemáme žádné jméno a X je neznámá. I když se už dneska díky těm intenzivním výzkumným pracem jeví, jak asi to bude vypadat, tak zatím je to NX, jo, tak to nechme. A teď pozor, teď přijde první pro radiotechniky obrovské překvapení, že ta síť páté generace začne pracovat nejen v mikrovlnných, ale i v milimetrových oblastech vlnových. Tak já bych prosím vás chtěl připomenout, že kmitočty do 3 GHz jsou takzvané decimetrové vlny, ano, lambda prostě řádu decimetrů, a kmitočty od 3 GHz do 30 GHz to jsou mikrovlny, říkáme také centimetrové vlny, a od 30 GHz do 300 GHz jsou milimetrové vlny, ano. No tak když řeknete libovolnému klasickému radiotechnikovi, ano, a to jsem si vyzkoušel tady na příbuzných katedrách u nás, ale třeba taky v Brně nebo v Košicích, tak když někomu, kdo s tím nedělá, řeknete, že mobilní komunikace bude pracovat v oblasti milimetrových vln, tak vám řekne nesmysl, jsi se zbláznil, nebo kde jsi to vyčet. Jen tak mimochodem těch 30 GHz, to je délka vlny 1 cm, lambda, a 300 MHz tady mimo, to je 1 mm. Ano. No tak tam ty vlny už absolutně neznají, nebo skoro neznají, co je to ohyb. Ano.
Odraz může být dobrý na velkých, dobře voděných přehrádkách, no ale ten ohyb neexistuje, čili dokonalé pokrytí velkého teritoria pouze systémem pracujícím v oblasti milimetrového je nemožné. Jenže když jsme si stanovili tak vysoké nároky na tu přenosovou rychlost 10 gigabitů za sekundu, ano, tak to prostě bez nových pásem nejde a ta nová pásma v dnešní situaci lze brát jedině směrem nahoru, nahoru, k vyšším kmitočtům. Do záporných kmitočtů jít nemůžeme, no tak musíme jít sem. No ale ono to půjde, ale budeme muset splnit několik základních podmínek, aby se ty milimetrové vlny v té naší mobilní komunikaci uplatnily. Že? Jeden starší kolega, který celý život dělal klasické mikrovlny, tak říkal, řekni mě, budeš někde na Žižkově, na nějakým dvorečku chytat milimetrové vlny, které bude vysílat základová stanice také třeba na Žižkově, ale o kilometr dál. No tak to skutečně by nešlo. Jenže ty milimetrové vlny budou vázány ze začátku, nebo vlastně stále, jen na velmi malé buňky do 100-200 metrů. A tam to bude přijatelné, ale to bych nechtěl předbíhat. Prosím vás, já musím zrychlit tempo, takže budu hovořit stručně a mnoho věcí, jak si zde přeskočím, ale to jsem vám měl říct hned úvodem. Jak vidíte, tak já ty snímky koncipuju trošičku jinak, než bývá zvykem třeba na konferencích. Na konferencích máte schéma, obrázek a k tomu pár slov a je to. Já v normálních přednáškách, když jsem ještě nedávno přednášel, no tak jsem to dal studentům k dispozici a oni to používali jako jakousi náhradu skript dík tomu bohatému textu. Ano, protože skripta, to víte, už skoro nevycházejí, no tak tohle to může jakž takž částečně, říkám, s omezením nahradit. Nemůžu si odpustit podívat se stručně do historie. Celý náš obor stojí na pracech Maxwella, ano, píše se rok 61 a on publikuje ty své slavné rovnice, na kterých stále ten náš obor elektrický stojí. Potěšitelné jest, jak mě ubezpečili fyzici z naší fakulty, že do těch Maxwellových rovnic nikdo tak říkajíc nerýpá, na rozdíl od Einsteinovy teorie relativity. Takže stojí, držej. Maxwell byl ovšem teoretik, pouze teoretik, to sobě zdůrazňoval, takže museli přijít další, aby jeho rovnice odměřili. No a v prvé řadě ty byl Heinrich Hertz, Nikola Tesla, náš slovanský bratr, druhý bratr, Alexander Stepanovič Popov z Petrohradské akademie věd, no a nakonec Markovi. Všichni tito pánové, šlo to takto asi časově, ano, se o rozvoj, vznik radiové komunikace zasloužil, jenže první může být jen jeden, a to byl tedy Marconi, který byl vědec rozhodně ne, byl inventor, vynálezce a byl dobrý manažer a udělal proto moc. Takže připomeňme si rok 1894, vznik radiové komunikace. Toto je Marconiho, to byl ještě mladý, toto je jeho jiskrový telegrafní vysílač. Náramně nám to připomíná automobilové zapalování bateriové, staršího typu, dneska je to jistě všechno jinak. Máme zde primární okruh, ano, s akumulátorem, přerušovačem, ten vibroval na kmitočtu 1 kHz, aby to pak ve sluchátkách na přijímací straně bylo dobře slyšet, čili už to byla tzv. Modulovaná telegrafie, no. A byl zde Morzeův klíč. No a na sekundáru cívka s velkým počtem závitů, u auta je svíčka, ale Marconi sem dali skřiště, to za prvé. A za druhé, a to je velký nález, k tomu jiskřišti připojil paralelní rezonanční obvod, protože ta jiskra, ano, ta má, když se na ní podíváte ve spektrální oblasti, tak má strašně široké spektrum. Když pustíte neodrušenou vrtačku, ano, tak můžete ji zachytit neodrušenou, můžete zachytit praskání ještě v pásmu krátkých vln 50, 80 MHz, ještě je to tam slyšet. No ale Marconi právě to široké spektrum, které generovalo to jiskřiště,
tím laděným obvodem srazil na úzké pásmo a to vysílal, neboť si byl velmi dobře vědom, že to radiové prostředí za chvíli budou chtít využívat i jiní a aby se vzájemně, pokud jsou ve stejném teritoriu, aby se vzájemně nerušili, no tak je oddělil frekvenčně. Čili Marconi současně vlastně objevil princip frekvenčního multiplexu. Tak to byl vysíláč, přijímač, ten byl vlastně detektorový, vstupní rezonanční obvod laděný na stejný místočet jako vysíláč, to se museli domluvit samozřejmě. A tady byl elektrolytický detektor, což byl litrový hrnec se zředěnou kyselinou sírovou. Pro malý přijímač nepohodlné, tak ten elektrolytický detektor byl záhy nahražen různými krystalovými detektory a tak dále. No ale Marconi šel dále a v roce 1, to znamená za pár let, už udělal dvoustupňový zesilovač s výkonnějším napájením, zde měl alternátor 35 kW, ano, a s tímto dvoustupňovým vysílačem jiskrovým překlenul Atlantik z Cornwallu, jihozápadní cíp Anglie, na Newfoundland, ano, podařilo se mu to. Kolik se z těch 35 kW dostalo vlastně na vstup anteny a z anteny do prostoru, toť otázka. Ale metoda pokusu a omylu, ano, na to on věřil, on sám říkal, že nic nepočítá, ani tenhle obrázek nenakreslil, to nakreslil Fleming. Marconi věřil, že vše je intuice, erudice, ano, invence a hlavně požehnání z hůry. Byl silně věřící, v 35. roce vybudoval papežový rádio Vatika. No, ale tohle toho náramně jaksi nadchlo pro tu jiskru. No a pak kromě toho dostal, teď nevím, jestli v roce 7. nebo 8. Nobelovu cenu. Takže on věřil stále, že v jiskře je budoucnost radiové komunikace. Jenže tam už se mýlil, bohužel, protože jiskra to je živel přírodní, ano, tam tě nebo není. Jiskru můžete klíčovat, mozeovku to ano, ale amplitudová modulace s bídou a frekvenční nebo fázová nepřichází v úvahu. Ale na to přišli před Marconi jiní, zejména tito dva pánové, Alexanderson, Fessenden, a ti dospěli k názoru, že pro radiovou komunikaci bude nejlepší krásná sinusová nosná vlna, continuous wave. Jenže elektronika v roce 1900, vakuová elektronika v roce 1900 ještě nebyla, dioda přišla v roce 1902, trioda v roce 1907, tak oni se rozhodli, že tu sinusovou nosnou vlnu vyrobí alternátorem, tedy elektrickým strojem točivým. Ano, měli jsme celou katedru na naší fakultě před časem. No a s takovýmhle mohutným kombajnem, který museli tam mít elektromotor, že a ten alternátor, no a ten alternátor, když měl hodně pólových nástavců a točil se rotor hodně rychle, jak to šlo, tak generoval klidně sinusovou nosnou vlnu oknitočtu několika desítek kHz, ba i více než 100 kHz, a to už jsou dlouhé vlny. Rozhlasové dlouhé vlny jsou 140 až řekněme 240, 260 kHz a ono to šlo i vejš. A výkony byly pozoruhodné, nebyl problém z toho dostat výkon, do antény vkládat 50, 80, 100 kW. Problém byl, jak to modulovat, klíčovat snad, morzeovka, to by ještě šlo, ale modulace, to bylo obtížné, ale tito pánové ho vyřešili elegantně, to asi by nikdo z nás neuvádl, magnetickým zesilovačem. Totiž ona silnoproudá technika, jak vidíme v tom roce 1900, už byla na vysokém stupni rozvoje, ano, elektromotory, alternátory, to všechno už bylo propracované. A byl znám také princip magnetického zesilovače, prostě transformátor, do primáru se vkládal modulační signál a sekundárem se nechala procházet nosná vlna. No a když ten transformátor pracoval v nelineární oblasti svých charakteristik BH, tak to dokázalo tu modulaci realizovat. Takže na Štědrý den v roce 1906 Fessenden vlastnoručně zahrál pomocí takovéhoto vysílače Tichá noc, Svatá noc,
z čehož mnozí telegrafisté dostávali šok, poněvadž byli zvyklí ze sluchátek slyšet jen morzovku. A najednou Heiligenach, no, to byl vlastně začátek rozhlasového vysílání, ovšem to byl experiment, pravidelné začalo tak o 10 a ještě více let později, v Praze v roce 23, jestli se nemejlím. No a teď to přeskočíme a skočíme do roku 21, který se dá považovat za vznik, začátek mobilní komunikace. V americkém Detroitu se policie rozhodla, že vybaví své policejní auta radiovými stanicemi a bude provozovat pomocí centrály umístěné někde uprostřed Detroitu radiovou komunikaci. Ta centrála měla manuální obsluhu, takže policista auto číslo 10 požádalo manipulantů, spojte mě s policistou číslo 47, ta to propojila a mohli hovořit, ano. Fungovalo to, ale mělo to dvě velké nevýhody. Ono to používalo amplitudovou modulaci klasickou, která má nízkou energetickou účinnost. Tam nám většinu energie spotřebuje nosná vlna, která nese informaci. Ale ještě horší bylo, že to mělo také spektrální účinnost, velice malou. Toto je zásadní věc, tak já bych se pokusil to stručně vysvětlit. Podívejte, když měl ten vysílač v té základnové stanici obsloužit všechny vozy uvnitř Detroitu, a to byl kruh o průměru 60 km, ano, čili poloměr 30 km, no tak musel ten signál vysílací být tak velký, aby i na okraji ještě měli policisté dobré spojení. No a za tím kruhem samozřejmě vám neklesá intenzita Elmarové i hned na nulu, to je jasné, že? Takže ještě v kruhu, který má pětinásobek poloměru toho Detroitu, v tomto velkém šedém kruhu, by vám ty kanály, které provozujete zde, mohly působit interference a proto vy v celém tomto velkém kruhu musíte použít jiné radiové kanály. Ale kruh o poloměru 5R má 5 na druhou, že plocha kruhu je πr na druhou, tak ten velký kruh má 25x větší plochu než ten malý, takže když byste měli v tom malém kruhu třeba pro těch 80 policistů 80 kanálů, tak v tom velkém kruhu byste jich potřebovali 80x 25, to je 2000. Ale těch 2000 kanálů už by se pak mohlo opakovat libovolně kdekoliv, ovšem mimo ten velký šedivý interferenční kruh. No tak to je velice nehospodárné, to by vám ani v tom pásmu 2 až 3 MHz, kde se to tehdy provozovalo, to by vám úřad FCC nemohl přidělit, to prostě nešlo fyzicky. No, ale muselo uplynout 25 let, až v roce 1946 jakýsi pan Ring v Bell System laboratoři přišel na celulární buňkovou koncepci a ta nás zachránila a zachraňuje dodnes. Tak on udělal tu věc, že ten velký kruh, těch 60 km, tady ho máme zvětšený, rozdělil na 7 buněk, každé buňce dal její vlastní základnou stanici a přidělil jí jednu sedminu z těch 80 kanálů, zhruba musíme to zaokrouhlovat, ano. Takže každá z těch buněk měla svou základnou stanici a měla svůj příděl kanálu. No, ale pak se ukazuje, že to pravidlo, že kanály se mohou opakovat až ve vzdálenosti 5L, je zde splněno. My z těch 7 buněk vytvoříme takzvaný klaster, svazek. A tomu dáme všechny kanály, které nám třeba Český telekomunikační úřad přidělí. Ale hned vedle můžeme udělat stejný svazek, který bude mít stejný počet 7 buněk a ty kanály už se tam můžou opakovat. Ano. Čili my z 80 kanály při této buňkové koncepci můžeme pokryt libovolně velké území. Tak si to postavte proti sobě. Ano, tato stará detroitská koncepce by potřebovala 2000 a zde se vystačí z 80 kanály. Ano. To je potřeba si promyslet v klidu, pokud vás to tedy zajímá. Ono totiž se ukazuje, že buňky se stejnými kanály v této koncepci 7 buněk na jeden svazek už mají skoro tu bezpečnostní vzdálenost 5R, to je to o něco méně,
na to vám stačí jednoduchá středoškolská matematika, ale už ty stejné kanály mají ten odstup 5 let a už se vzájemně neruší. Prosím vás, to tajemství, to mě studenti říkají, když se jich zeptám, a čím to je, že ta buňková koncepce je tak výhodná, no tak slyším často takovou tu odpověď. No tady to byl kruh a tady to jsou šestiúhelníky. No tak to ne, to je fikce, to máme šestiúhelníky, protože se to dobře počítá geometricky, ano. Ale ten vtip je v tom, že my jsme od jedné velké základnové stanice, pokrývající obrovské území toho Detroitu, přešli na 7 daleko menší. Takže získáváme prostě 7x vyšší spektrální účinnost, 7x lepší využití spektra než zde. A to má cenu zlata, ano. No, tady je jakýsi výlet už opravdu do světa naší radiové komunikace. No tak digitální komunikace, o které už dnes jen výhradně mluvíme, spočívá v tom, že nějaký digitalizovaný PCM signál, to může být digitalizovaný hovor, televizní obraz, cokoliv, buď amplitudově, nebo frekvenčně, nebo fázově namodulujeme na vysokofrekvenční nosnou vlnu. Ale ten modulační signál má zde jen 2 stavy, takže i tyto modulace jsou 2stavové. Ono se ovšem ukazuje, že je výhodné přecházet k modulacím vícestavovým. Neboť třeba ta 2stavová modulace BPSK má takzvanou spektrální účinnost 1 bit za sekundu na 1 Hz. O tom by se dalo dlouze hovořit, ale je to tak. Prostě jeden fázový stav vám přenáší, reprezentuje jedničku, druhý fázový stav o 180 stupňů otočený vám reprezentuje nulu. Dá se to krásně zobrazit v tomto fázorovém diagramu. No a vidíme, ta účinnost je 1 bit za sekundu na Hz. To je málo, ale co když my budeme tu nosnou vlnu klíčovat takto? Lépe už se to než v časové oblasti, lépe už se to znázorní v tomto vektorovém zobrazení. Zde budeme mít v té rovině IQ 4 možné symboly, přičemž jednomu bude odpovídat DIBY, bitová dvojice 1-1, 1-2, 2-1. Prostě jeden symbol bude znamenovat jednu bitovou dvojici 0-0, ano. A můžeme jít dál, můžeme udělat 16-stavovou modulaci kvám. Ty osy jsou tedy kvadraturní a symfázní a kvadraturní, nemůžu zabíhat do podrobnosti. No ale tady každý stav té nosné, tady má ta nosná takovouto amplitudu a fázi 45 stupňů. Ale zde už reprezentuje nikoliv jediný bit, ale 4 bity. Čili modulace 16 kvam už má účinnost 4 bity za sekundu na Hz. No a modulace 256 kvam, kterou zde máme, ta už by měla účinnost 8 bitů za sekundu na Hz. Čili když místo modulace BPSK použijeme modulaci 256 kvam, tak přeneseme v témže nezvětšeném pásmu 8x více bitů za sekundu. Spektrální účinnost naroste 8x. No a to má cenu zlata. Ovšem, na druhou stranu vidíte, že jak přecházíte k vícestavovým modulacím, tak hrozí nebezpečí zvýšených interferencí, intersymbolových interferencí. Vy totiž na vysílači vyšlete takovýto krásný symbol, ale na přijímací straně se vám to vlivem šumu radiového kanálu, interferencí a tak dále, nežádoucích efektů, rozplizne do takovéhoto lívance, ano, takže když těch stavů je potom hodně, tak vy vyšlete z vysílače tento fázově amplitudový stav, ale přijímač ho klidně může přečíst buď správně, anebo chybně. Čili základní vlastnost digitálních modulací, zvyšujeme-li počet stavů, tak se nám zvyšuje spektrální účinnost, můžeme přenést více bitů v daném pásmu, ale zmenšuje se energetická účinnost, protože vy, když nechcete mít takhle velkou chybovost, chcete mít zase chybovost jako zde, v tomto nejjednodušším případě, tak musíte náležitě zvětšit vysílací výkon. Vy totiž, když zvyšujete vysílací výkon, tak se vám tahle ten lívanec prostě smrskává, ano, až se stane zase, dostane se do této podoby a chybovost se nezvětší.
Digitální modulace, o tom je napsáno mnoho knih, nemůžeme se tady tím zabývat. No a tady je ta technika ortogonálního frekvenčního multiplexu, který je mimořádně důležitý. Já na všech konferencích jsem před 10 lety říkal, že ten nás asi ovládne snad na věčné časy, nebo skoro na věčné časy. A ono uplyne 10 let a ukazuje se, že ten ortogonální multiplex má také své mouchy a že tedy nám krásně slouží ve 4. generaci LTE, ale v 5. generaci se s ním musíme rozejít. Proč? No tak já už jsem vám říkal, že ve vysílači přejdeme od seriálového přenosu rychlých bitů, rychlého bitového toku na přenos paralelních. Prostě v seriálovém paralelním konvertoru ten seriový bitový tok rozdělíme na 1000 paralelních složek a každou tu složku namodulujeme na její nosnou vlnu. Ano, subnosnou říkejme, kterých teda bude stejný počet jako těch paralelních modulačních složek. A teď co znamená ještě to očko zde? Ano, to znamená asi tolik, že je výhodné, aby tyto subnosné vlny vytvářely ortogonální strukturu, což znamená, to se dá přesně matematicky formulovat, ale v praxi to znamená asi tolik. Podívejte se, samotná subnosná vlna ve frekvenční oblasti, to je jediná spektrální čára. Když ji budete modulovat obdélníkovým signálem, tak ona vám vytvoří spektrum sinus x lomeno x na obě strany, ano? Čili běží to spektrum do nekonečna. Ale když ty subnosné vytvářejí ortogonální soustavu, ano, tak vždycky tam, kde má jedna maximum, kde je teda ta subnosná, tak na této frekvenci všechny spektrální složky všech ostatních, ať jich je 1000, 2000, 8000, procházejí nulou. Takže modulační spektra se při tomto systému částečně překrývají, ale přesto nedochází k rušení, neboť ta ortogonalita vám zaručuje právě tuto vlastnost. Ano? Čili výsledek je takový, že díky tomu O vám ortogonální multiplex uspoří, řekněme, polovinu šířky pásma, než potřebuje klasický frekvenční multiplex, který používal už Marconi. Ano? Tak to je celý vtip toho O. Ale a vysoká imunita vůči tomu mnohocestnému šíření. Jenže všimněme si spektra mimo propustné pásmo. Na to se nekoukalo dříve, ještě před několika lety. Ale začalo to být, to je ku podivu zajímavé, aktuální, když se začal do života zavádět systém LTE s tímto modulačním formátem, který najednou vám začal rušit televizi. Když někde byly televizní pásma, které měla vymezená televize, a vedle se začal a provozuje dodnes systém LTE, tak na té hranici dochází k ošklivému rušení televize tím systémem LTE. Proč tomu tak je, to vidíme odsud. No podívejte se, ta ortogonalita má báječnou vlastnost uvnitř propustného pásma. Ano, nulové intersymbolové interference při dokonalé ortogonální soustavě. Ale mimo propustné pásmo, tedy jak říkáme out of band radiation, ano, tak tam je to špatné, tam je to moc špatné, protože se zde vždycky na jistém kmitočtu sejdou všechna maxima těch postranních složek, těch modulovaných nosných, ano. Tak v propustném pásmu se sejdou nuly a tady se sejdou maxima. A to znamená, že tohleto nepropustné pásmo vyzařování v tom nepropustném pásmu je strašně silné a může vám rušit televizi, která se provozuje vedle. To je nesmírně aktuální a ovlivní to i pátou generaci, ale to si ukážeme dále. No tak tady je časový vývoj, druhá generace, GPRS, EDG, ano. To jsou všechno, to růžové, červené, to je rodina, rozvětvená rodina GSM. No tady máme třetí generaci UMTS, vylepšená verze, dnes dominující HSPA. No a všechno modré, to je ortogonální frekvenční multiplex, o kterém jsem teď nesouvisle rychle hovořil, který ovládne, nebo ovládne nejen mobilní komunikaci čtvrté generace, ale v tom ortogonálním multiplexu bude pracovat, nebo pracuje standard WiMAX, pracuje tam Wi-Fi, kterou vy používáte,
ale pracuje v tom také digitální televize DVBT, ale také digitální rozhlas DAB, ano, prostě všechno je o MDM. Proto jsem před 10 lety říkal na těch konferencích, že to bude na věčné časy, no jenže když se podíváme třeba na to nehezké vyzařování out of band, což je vlastní tomu formátu OFDM, tak vidíme, že to má také své mouchy. No tak tady je to trošičku podrobněji rozvedeno, tady je stařičký systém GSM, který používá dvoustavovou modulaci 2FSK, tady je technika rozprostřeného spektra, to je ta třetí generace, která dneska dominuje. No a pak přijde OFDM. Já bych se prosím vás o tom rozprostřeném spektru zmínil přeci jen trošku, když to je dneska dominující formát, tak bych se o tom zmínil. Tak podívejte, to rozprostřené spektrum, vysílač vypadá tak, tady máte vstupní data, to je třeba digitalizovaný hovorový signál nebo obrazový signál. Jenže ten vy nepřivedete přímo na modulátor, jako se to dělá u těch starších systémů, ale přivedete ho na člen modulo 2, ano, a na druhý vstup toho členu přivádíte podstatně rychlejší pseudonáhodnou rozmítací posloupnost. Takže zde tu rychlou posloupnost aplikujete na ten vstupní datový signál, takhle by se to dalo zobrazit v datové oblasti. No a tím pádem, když toto je mnohem rychlejší než toto, než ta data, no tak i zde spektrum bude rozšířené. A to rozšířené spektrum potom už klasickým způsobem, třeba pomocí modulace BTSK, modulujete na vysokofrekvenční nosnou. A zde se to přenáší v rozprostřené formě. No a na přijímači musíte ovšem znát strukturu té pseudonáhodné posloupnosti a když ji znáte, tak v korelátoru to spektrum zase smrsknete a zbude vám tam jen ten váš užitečný signál. Já jsem si zapomněl hodinky, kolik je hodin, prosím vás. 15.55. Musíme zrychlit, je to špatný. No, podívejte, mezníky. V roce 37. ale Creeps objevuje pulzní kódovou modulaci, ano, už před válkou. A teď tady to asi už jste mnozí z vás slyšeli. Toto je Vídeňačka s uměleckým jménem Hedy Lamars, která hrála i v našem filmu režiséra Machatýho Extáze, můžete si ho snadno na internetu nalovit. No a tato dáma, filmová herečka teda původně, odejela na začátku války se svým přítelem, taky Vídeňákem, hudebníkem Antailem do USA. No a válku přečkali a už pak natrvalo zůstali v USA. A ona se dočetla v 42. roce, to už USA byly ve válce s Japonskem, tak se dočetla v denním tisku, že Američani mají lodní torpéda řízená rádiem. Ale Japonci objevili triky různý, jak ta to řízení narušit, jak prostě ta torpéda splésti. Stačí, aby si zjistili nosnou vlnu, na které to torpédo pracuje, ano, s tím řídícím centrem, které je na lodi, no a pak tam dát nějakou falešnou modulaci a torpédo se splete a vůbec nejlepší je, když se vrátí a zasáhne vlastní loď, ano. No a tak to tomu svému příteli řekla jako zajímavost a on hudebník, klavírista vynikající, říkal, no tak to je jednoduchý. Frekvence, na kterou nás rušejí, to je jedna klávesa na mém klavíru. No a já to vím, takže když nás začne rušit, tak skočím na jinou klávesu a než on ji najde, tak budeme klidně v klidu vysílat. A zápětí to zdokonalý řek a nebudeme čekat, až nás najde, budeme prostě podle jistého předpisu, podle jistého receptu skákat po několika náhodně vybraných frekvencích podle jistého přesně stanoveného pravidla, které musí znát i přijímač a bude to. Ano? No tak to je jeden z frequency hopping systém, který se stále užívá třeba u technologie Bluetooth. Není náhodou, že ten jejich první systém měl 78 nebo myslím 78 frekvenci diskrétních, neboť jeho klavír měl 78 kláves, ano, ovšem dneska těch frekvencí je daleko více. Profesor Forejt, zakladatel naší fakulty, můj dlouholetý šéf, mě v roce 85. oslovil na chodbě a říká, stále častěji slyším slovo spread spektrum, rozprostřené spektrum. Vysvětlete mě teď hned tady na chodbě během 5 minut, co to je.
mě to zneklidňuje, poněvadž nevím, co to je. No tak jsem mu uvedl tenhle ten příklad s touto dámou a on říká, se usmál a říkal, jde pak ona. Já jsem to vynašel už v roce 630. Svým způsobem měl pravdu. On byl zapálený amatér vysílač a se svým přítelem, říká, jak se amatéři říkají, pracovali prostě na krátkých vlnách. No a tam si vyměňovali různě, no mladí, hoši, že jo, tak hovořili o děvčatech. A našel se takzvaný zlý muž, který vždycky jim tu jejich nosnou našel a teď jim do toho skákal nevkusnými poznámkami. A ono je to naštvané. Pozor, a teď přišel ten objev, tak si vypracovali frekvenčně časový plán. Začneme v 15.00, pojedeme na frekvenci třeba 6850 kHz, budeme na ní pracovat 2 minutky, pak si dáme minutu pauzu a přeladíme se vysílači přijímač na 16 220 kHz. A tak to budeme dělat stále a stále. Zkusili to a ono to fungovalo. On je třeba poprvé chytil, ale pak už je ztratil. Někdy je občas chytil, ale přestalo ho to bavit, když viděl, že dělají tohle ten zdání nesmyslnej. Jenže oni věděli proč. No. Tak to je frequency hopping systém a ten, který je u UMTS, tak to je ten, který se má promítal, to je tedy jiný systém s přímou modulací kódovou posloupností. No, každý mobilní systém, který dneska používáme, se skládá ze 3 složek. Zde jsme ní se svým mobilním uživatelským terminálem, se svou mobilní staničkou, ano. Dále je zde radiová přístupová síť, která by, řekněme, zde byla na střeše Davidské pošty, nebo na střeše, to jsou základnové stanice, které na té střeše Davidské pošty vidíte. Ta základnová stanice má 3 antény, žehlící prkna takzvaný, nastojato, ano. A vy komunikujete s tou základnovou stanicí na Davidské pošty, ano. Dál ne. Z Davidské pošty se to potom nějak dostane na Žižkovský vysílač, na Žižkovskou věž, kde je jakási radiotelefonní centrála. Ta cesta z Davidské pošty na ten Žižkov může být realizována různě. V naší české zvlněné republice by asi bylo nejlepší použít směrového radioreléhového spoje s malými antenkami, takže kromě těch žehlících prken tam vidíte 20-30 cm paraboly, ale zapakovaný, schovaný, nějaký starý uvědomosti. Ale může to být také klidně nějaké metalické, stařičké metalické vedení koaxiální kabel. No a v poslední době se ukazuje, že jako nejlepší řešení, kde je to jen trošku možné, je optický spoj. No a tady z té centrály už se dostanete do klasické telefonní sítě. Takže když voláte do Bratislavy, tak svým aparátem se domluvíte akorát tady s tou Davidskou poštou a pak už to jde touto trasou. Právě do Bratislavy to už nejspíš bude optickým spojem vedený podle dálnice, ano. A pak teprve zase v té poslední míli v Bratislavě k tomu vašemu partnerovi se to dostane z jeho nejbližší základnové stanice. To je 2. generace, 3. generace, 4. generace LTE používá zjednodušenou plochou architekturu, nemůžeme se tím zabývat. Trošku teorie. Píše se rok 1948 a Claude Elwood Shannon, americký matematik, přichází se základními fundamentálními myšlenkami digitálně radiové komunikace. Za války pracoval pro americkou armádu v oblasti šifrování, ale byl to matematik, to zdůrazňoval, nebyl to radiotechnik. No nicméně uveřejnil 1 nebo vlastně 2 články v tom 48. a na začátku 49. roku matematické základy komunikace. A tam sformuloval toto obecné schéma digitálního radiového komunikačního systému, ano, a odvodil tuto slavnou Shannonovu rovnici pro jeho maximálně dosažitelnou přenosovou rychlost. To schéma vypadá tak, zde nějaký neelektrický signál, třeba zvuk, ano, obraz, se přemění v mikrofonu, v televizní snímací elektronce a podobně na elektrický analogový signál.
Ten se dále v kodéru zdroje za prvé zdigitalizuje a za druhé se z něho víme, pokud možno co nejdokonalej, redundantní, to jest nadbytečná složka, a irrelevantní, to jest nepodstatná složka. Takže v praxi to vypadá tak, že jestliže telefonní signál má 64 kilobitů za sekundu, tak u systému GSM se s poměrně jednoduchým kodérem z roku 90-91 z těch 64 dostanete na 13 kilobitů, čili snížíte tu bitovou rychlost pětkrát. Ale dneska už se dá, jsou dokonalejší kodeky, sníží 10krát. A to je výborné potom, protože tím pádem si snížíte 10krát potřebnou šířku pásma, drahocenou šířku pásma radiového kanálu. Ano? Tak to je, kodování zdroje je nesmírně jaksi důležité. Teď ovšem radiový kanál je velice nehostinný, tak zde musíme zařadit koder kanálu, který nám k těm už očesaným datovým bitům, zde zpracovaným, zase naopak nějaké bity přidá, ale to jsou záměrně přidané bity ochranné, paritní, které jsou k tomu signálu přiloženy z toho důvodu, aby nám ho ochránili při průchodu tím nehostinným radiovým kanálem. No. A pak přijde, zde ještě máme stále signál v základním pásmu, basebandu, no a pak přijde modulátor, kde to namodulujeme na vysokofrekvenční nebo mikrovlnovou nosnou vlnu a přenášíme. Na přijímači probíhají pochody reciproké. Není čas, nemůžeme probírat. Shannon zde v tom svém článku, to je přímo z toho jeho článku, odvodil tento slavný vztah. Tak přenosová kapacita, tedy maximální počet bitů, které můžete v tom kanále přenést za jednu sekundu, je dán tímto vztahem, čili je přímo úměrný radiové šířce pásma. A dále dvojkovému logaritmu výrazu 1 plus SQN, kde SQN je poměr signál šum na vstupu přijímače. Ano? Takže my zde vidíme to základní železné pravidlo. Chceš-li zvyšovat přenosovou rychlost, tak mimo jiné musíš rozširovat pásmo. A to pásmo musíš mít, a proto pátá generace proniká do milimetrových vln. No a pak je dobré, když můžeme nějakým způsobem zvyšovat poměr signál šum. Zde je další slavná, ale to už není dílo Shannonovo, to pan Fries vymyslel. To je rovnice, která nám udává rovnice šíření radiových vln, ono to má několik názvů, která nám říká, že u tohoto systému výkon na výstupu přijímací anteny, čili zde PR, je roven, přímo je přímo uměrný vysílacímu výkonu vkládanému zde do vysílací anteny, dále zisku vysílací a zisku přijímací anteny, to je GTGR, to je relativní zisk. Ty anteny to jsou pasivní obvody, ty vám nemůžou výkonu zesílovat. Je to relativní zisk vůči nějakému referenčnímu, třeba bodovému zářiči, ano. No a pak v závorce je toto, tak to je nesmírně důležitý. My vidíme, že ten přijímaný výkon roste s vlnovou délkou a dokonce s jejím kvadrátem, neboli jinak řečeno v takovémto ideálním Shannonově kanálu, vám s rostoucím kmitočtem přijímaný výkon klesá, a to velmi rychle, s druhou mocninou. A proto ty milimetry z tohoto hlediska jsou nevýhodné. Ano, ten útlum je tam skutečně obrovský, roste strašně. Ale jak se s ním vyrovnáme, si ukážeme za chviličku. No a pak ještě ten přijímaný výkon klesá s kvadrátem vzdálenosti mezi přijímačem a vysílačem. Takže já našim diplomantům říkám, abyste prošli u naší komise úspěšně diplomkou, tak musíte znát 3 nebo 4 rovničky základní. Musíte znát za prvé Ohmův zákon, pak je dobré, když znáte voltampérovou rovnici TN přechodu, dále Shannonův vzorec pro přenosovou kapacitu radiového kanálu a tento Friesův vzorec pro útlum radiového kanálu. No, tak toto platí pro ideální kanál, který má jen line of sight, přímou viditelnost, nejsou tam žádné odrazy, ohyby, lomy, amplitudová, fázová charakteristika toho kanálu jsou rovné,
ale zemský kanál je bohužel krupý. Máme zde různé překážky, když vysílá z Davids základnová stanice sem k nám, tak možná, že odsud ani nemáte přímo viditelnost na střechu Davidské pošty, že? Čili vy musíte přijímat jedině signály odražené, ohnuté, rozpílené. A místo té dvojky, a to je základní poznatek, musíme dát jakýsi exponent gamma, když se držíme při zemi, ano, když nejsme v kosmu. A ten exponent gamma se pohybuje ve velmi širokých mezích. Gamma rovná se 2 až 6 nebo 2 až 7. Záleží to na typu, konkrétním terénním charakteru. Ano, jinak je to třeba v krajině nezalesněné, jiné je to gamma tam, kde je les. No to už je empirie, to už se přesně vypočítat nedá. Ten činitel gamma, když ho chci skutečně používat, tak si ho musím změřit. Tak tuhle tu odbočku jsme si museli udělat. No tady je grafické znázornění toho Shannonova vzorce, ano. Zde je v lineárním měřítku poměru signál šum a zde je v logaritmickém měřítku. S touto stejné závislosti, ale jak vidíte, volba měřítka nás může velice oklamat leckdy a někdy se to dělá i záměrně, když sledujeme jistý nečistý cíl, tak my nelžeme, ale použijeme jiné znázornění a už to vypadá všechno líp. Tak tohle by byl ten ideální Shannonův kanál. Touto tečkovanou křivkou je zobrazen kanál reální pozemní. Co je v tomto znázornění? Tak podívejte, zde je poměr signál šum na vstupu přijímače. A zde je relativní kapacita, teda ta Shannonova normovaná k šířce pásma, vyjádřená zbytek za sekundu na herc. Ano? No tak co to znamená? V ideálním Shannonově kanále třeba při poměru SNR 10 decibelů, to je slušný poměr signál šum, bychom měli přenosovou kapacitu asi 3,5 bitu za sekundu na herc. Ano? Čili u takovéhoto kanálu by jsme v pásmu 1 MHz přenesli 3,5 megabitu za sekundu, ano. Ale když se dostaneme k zemi, tak u reálného kanálu pozemského, abychom dosáhli, jsem zvolil nevhodně, těch 3,5 bitu za sekundu na Hz, ano, tak bychom museli mít obrovský poměr signál šum, já nevím, 100 decibelů, čili obrovské navýšení výkonu. Takže si pamatujeme, že pozemské kanály jsou strašně nepříznivé pro nás a vyžadují obrovské zvýšení poměru signál šum, abychom zachovali jistou chybovost. Jenže my tomu umíme čelit. Třeba technikou dneska více antén. Přijímač má ne jednu, ale má dvě antény, ano, nebo čtyři antény. A tím si tu napjatou energetickou bilanci vylepšujeme. No tady je to, co jsem vám říkal. My z Davidské počty vyšleme takovýto impuls úzký a on nám dorazí k přijímači po třech různých cestách. Line of sight, pokud existuje, a dvě cesty odražené. Takže se na přijímači projeví takto. A toto rozpětí je jeden ze základních parametrů pozemní radiové komunikace, delay, spread, rozptyl, zpoždění přenosu, časová disperze. Nemůžeme se u toho zastavovat. No ale teď ono v tom pozemském kanále takhle by vypadal teda závislost přijímaného výkonu na vzdálenosti přijímač-vysílač v ideálním Shannonově kanálu. Ale jak my se dostaneme k zemi, kde máme faktor šíření gamma, který leží v těch mezích 2 až 7, tak se nám náramně ten útlum zvětší a teď tam navíc ještě přibude mnohocestné šíření, tak skutečná závislost, když si vezmete přijímač a budete tady postupovat směrem od vysílače, tak bude takhle strašně divoká, bude to takzvaný Rayleighho únik, přičemž mezi maximem a minimem je pouhých lambda půl. Čili když signál GSM mám vysílá na květočtu 1000 MHz, tak lambda je 30 cm, a mezi těmi dvěma sousedními minimi je pouhých 15 cm. Tomu stačí nepatrně pohnout se svým mobilem tam nebo tam a intenzita přijímaného signálu se vám změní v rozmezí několika desítek decibelů.
Ovšem to jste poznali u systému první generace a ty dnešní systémy, řekněme už třetí, čtvrté generace, jsou tak dokonalé, že s tímhletím únikem bojují a ten signál vám prostě krásně vyžehlí. Dají se s tím dělat i jiné triky, na to nemáme čas, ale letmo bych se zmínil o takzvaném hardwarovém, softwarovém a kognitivním rádiu. Kolik je teď, prosím vás? Bude 19.13. No. Tak zde máme stařičký přijímač Tesla Lambda, velice úspěšný exportní artikl vyvážený na celý východ do Sovětského svazu, do Číny, obrovský, dobrý biznis to byl tehdy v těch 50. 60. letech. Tak to je klasická hardwareová koncepce přijímače. Šasí, mohutný šasí, vrátíme se k předchozímu snímku, tady je pohled zezadu odkryto. Mohutný karuselový přepínač na přepínání rozsahu, spousta laděných obvodů LC, ano, ale to jsou všechno hardwareové součástky, které mají třeba ty obvody LC spoustu nedostatků, jsou málo stabilní mechanicky, jsou nestálé teplotně, stárnou, ano, je to prostě nešikovný. Dále je zde potřeba mnoho přepínačů na přepínání vlnových rozsahů, šířek pásma a tak dále. Tak ta hardwareová koncepce se začínala v 60. 70. letech přežívat. No a v Lícu na univerzitě jakýsi pan profesor si říkal tehdy v těch 70. letech, naše digitální technika už je tak vyspělá, že já můžu klidně aspoň teda v té nízkofrekvenční části toho přijímače ty klasické RLC filtry nahradit filtry digitálními, čili já přijatý analogový signál v ADC přemotníku přeměním na digitální, ten filtruju digitálními filtry a pak zas to převedu zpátky, abych to ve sluchátkách slyšel. Zdánlivě je těžkopádné, ale přineslo to své ovoce. No a když mu to zmenšilo se to všechno, zlepšila se stabilita a když mu to tak šlo, tak si řekl, a co kdybych já už digitalizoval mezifrekvenční signál? Jenže tam narazil. Protože ADC a DAC převodníky mají jednu necnost společnou. Čím vyšší je vstupní kmitočet toho analogového signálu, tak tím menší je dynamický rozsah. Je to zhruba řečeno, neplatí to vždy a přesně, ale tím menší je dynamický rozsah toho převodníku. Ale my tady právě potřebujeme dynamický rozsah těchto VF vstupních velký. Ten vstupní signál u té lampy může být nejméně, řekněme, 1 mikrovolt, a když jste těsně vedle vysílače, tak je to 1 volt, obrovské rozpětí. Čili chceme-li digitalizovat, tak musíme zvolit mezifrekvenční kmitočet u toho přijímače. Ten vstupní kmitočet vysoký musíme přeměnit na mezifrekvenční a ten musí být pokud možno co nejnižší, aby ho ten převodník stačil zachytit a s náležitým dynamickým rozsahem zpracovat. No, tak když to domyslíme a přeskočíme řadu let vývoje, tak si řekneme, no tak to bude asi nejlepší superhead s nulovým mezifrekvenčním kmitočtem. Ano. Čili my ten vstupní signál ve směšovači přímo přesadíme do základního pásma a tam ho pak hravě zdigitalizujeme. A tím vzniklo softwarové rádio. A jakmile máme ten přijímaný signál zdigitalizovaný, ano, tak veškeré další operace, ne kmitočtovou filtraci, ale různé korekce a tak dále, děláme softwarově v digitální softwarové části v basebandu toho přijímače. No tak to byl geniální vynález Josefa Mitoli III. Finn začal pracovat u Nokia, ale pak šel k americkému ministerstvu obrany a tam dostal za úkol někdy v 90. roce udělat přijímač, který by postihl všechny modulace všech radiokomunikačních prostředků americké armády. To byl nesmyslný pokyn. Totiž všechny, když si vedle sebe seřadil všechny radiokomunikační prostředky, které tehdy armáda používala, no tak zjistil, že by to muselo být 40 radiových rozhraní a pro každý by musel být společný nebo jediný individuální jeho přijímač pro tu danou modulaci, pro to dané kódování. No tak to si řekl, to je nemožný a dostal tu geniální myšlenku, já co nejrychleji, v
všechny ty vstupní signály, ať jsou jakého druhu, s jakoukoliv modulací, tak je zdigitalizuju, převedu do základního pásma, zdigitalizuju a pak všechny operace budu už provádět v té digitální doméně velice elegantně, rychleji, s menšími náklady. No a když to softwarové rádio, které takto vznikne, doplníme jeho inteligenci, tak nám vznikne kognitivní rádio. No, tady jsou diagramy, které ukazují, podívejme se na tento, to je z loňského leta, čili rok starý. Jak pokračuje rozvíjení systému LTE ve světě? Ano, no tak v USA, v západní Evropě a v Asii a Pacifik, to je Čína, Jižní Korea a Japonsko, nic jiného do toho nepatří, do toho červeného koláče. Tak tam je to dobré, ale podívejte se, my jsme jistí. Evropa, Europa, no, být, ale to není mu nic lepší. Čili jinak řečeno, tyto snímky nám ukazují, jak strašně zaostáváme za těmito regiony světovými. A tady vidíte, jak to bude se vyvíjet. Vždycky zde máme region, třeba Severní Amerika, rok 13, rok 19. No tak nejrychleji je zase ta Asia Pacifik. To je velmi důležité si uvědomit, tam to jde strašně rychle dopředu. No tady je znázorněn vývoj, etapy vývoje buňkových sítí třetí a čtvrté generace. Ten vývoj probíhá v takzvaných release. Já jsem do poslední sdělovací techniky vydal článek na vyžádání redakce, kde tenhle ten obrázek máte, koho to zajímá, tak si to tam může přečíst. My jsme teď tady, a teď pozor, za měsíc, celý listopad bude v Ženevě probíhat světová radiová konference, listopad, kde se zrekapituluje, co bylo ve vývoji páté generace učiněno a nastínějí se konkrétnější obrysy vývoje do toho roku 20. Ano, kdyby ta pátá generace měla nastoupit. No, takže my hned počátkem příštího roku vstoupíme do release 14 a tam už se poprvé začne realizovat standardizace systému 5G. Tak vzpomeňte si na ten pokus, který dělal Huawei teď nedávno v terénu, ano. No a současně začne se pracovat na standardizaci, takže ta pátá generace není fikce, ano. Ale tady je u nás spousta lidí i odborníků, kteří dokonce pracují v oblasti komunikace radiové, kteří ještě před rokem vůbec netušili, že se nějaký systém 5G vyvíjí, ano. No tak tady jsou hlavní tendence vývoje. Zvyšovat jakost dosavadních, zvyšování jakosti dosavadních a nových nabízených aplikací a rozšiřování sortimentu služeb. Ano, to je jasný, to už jsme si ukazovali. No tohle to nemůžu zde probírat, ale tady bych se přeci jen zastavil u té televize. Tak podívejte, naše v České republice analogová televize měla pásmo čtvrté a páté od 470 do 790 MHz. To byla analogová. Jenže v posledních 10 letech se ta analogová televize zdigitalizovala a teď dík tomu Shannonově schématu, kde se provádí redukce bytového toku na vysílači, ano, se najednou ukázalo, že v těchto dvou pásmech bylo 40 analogových kanálů, 21. až 60. A najednou se ukázalo, že na těch 40 kanálů nám stačí polovička pásma. Neboť digitální modulace jsou spektrálně mnohem účinnější než modulace analogové, ano. Čili objevily se v těch televizních pásmech white space, bílé prostory. A co s nima? A teď dochází k boji, ano. Jakmile tam byly ty bílé prostory, tak okamžitě mobilní komunikace, standard třetí a zejména čtvrté generace, po nich šel a chtěl by je získat pro sebe, ano. Jenže televizní organizace si říkají, že sice teď momentálně skutečně ty volné prostory nepotřebujou, ale že by bylo nerozumné se jich zbavovat, neboť televize se chce také zdokonalovat. Chce dokonalejší obraz a to všechno vyžaduje zase nový pásmo, ano. Čili zde skutečně zuří boj, který se dostal na program naší vlády a Český telekomunikační úřad je neustále vláčen. No zdá se, že to dopadne tak,
že se tady vyčlení pásmo široké skoro 100 MHz. A teď ta konference, světová radiová konference za měsíc, asi rozhodne, že v Evropě se celé toto pásmo přidělí mobilní komunikaci, poněvadž ta je potřebnější. Ano? Takže nejen, že mobilní komunikace páté generace bude pracovat v tom milimetrovém pásmu, ale ona se bude snažit, tak říkajíc, urvat i pásma nižší. No tady jsou nejrůznější aplikace, internet věcí, textil internet, pohotový, okamžitý, rychlý internet. No tohle to si můžete všechno, koho to zajímá, přečíst. Tady bych vás upozornil se svolením pořadatelů. Slečna tady není, že naše katedra pořádá dvoudenní kurz mobilní komunikace páté generace. Pro studenty je to takřka zadarmo, ano. Nejbližší termín máme 19. 20. listopadu, ale pak jsme jaksi připraveni vypsat další termíny podle potřeb zájemců, tak ten plagátek nechám tady v té prezentaci. Slečna říkala, že to tam můžeme nechat. No prosím vás, tady jsou, řekl bych, tahouni, kteří ženou ten vývoj páté generace v celém světě dopředu. Ano. Tady nejde o jednotlivé etníka. Tady bych chtěl ukázat na tomhle, to je převzato z Communication magazínu z loňského roku, jak jsou jednotlivé světové oblasti angažovány v tom vývoji páté generace. Tak řekněme si to stručně. Za Evropu tam je Angličan Johnson, ano, a Němec, náš soused, Drážďan Fettweis, Gerhard Fettweis. To je šéf katedry, to je také zajímavé. On pracuje na TU Dresden a vede katedru Vodafone. To je, kdyby jsme měli tady katedru ČKD, nepřichází k úvahu. Ale má to svoji logiku, poněvadž Vodafone dává peníze a on si vybírá na technice v Drážďanech mozky, ano, a dohromady je to výborný. No, pak zde je Američan jeden, no tak těch by tady mělo být víc, no ale tento pán si píše, pan Alamuti, že je z iránsko-amerického původu, ano. Ale pozor, tak to jsou čtyři na jedné straně a teď tento pán G, Čína, pan Wu, Tajvan, čili taky Čína, Japonsko, Čína, ano, a Korea, Jižní Korea. Prosím vás, tady ten dálný východ skutečně to žene, ten vývoj páté generace, věnuje na to obrovské prostředky, mají svý výzkumný programy, ale angažují se i v evropských, v amerických, to jsou veřejné výzkumný programy, kromě toho všechny tyhle regiony mají, nebo velké firmy mají svý vlastní, o kterých nemluví, to vždycky tak bylo. No a tady s tímhletím obrázkem už máme tu kůru. Prosím? 5 minut. No tak, provede. Tohle to je stěžejní obrázek, jakže se ty síťové koncepce vyvíjely od první až k té páté generaci. Tak podívejte, ta klasická koncepce buňková, to už jsme si naznačili ze začátku, velké buňky, uprostřed je základnová stanice, to může být stožár 20-30 metrů v poli, ale může to být také malá věžička na Davidské poště nebo hotelu Diplomat. A dole vedle toho stožáru v poli stojí antenní domek, to je terminus technicus. A v něm je jednak mnohokanálový vysílač a přijímač, radio frequency unit, jednotka radiová, vysílač a přijímač, který komunikuje s námi, s našimi mobilníma stanicemi. A pak je tam jednotka základního pásma baseband unit, ano, a je to všechno v tom domečku. Ale to už je dneska překonané, to byly začátky. Podívejte se, řekněme, že by ten stožár byl opravdu, a to se může stát, 30 metrů vysoký, tak koaxiální kabel na 30 metrech, ano, na kmitočtech 1 GHz, může mít klidně útlum 3 dB. To znamená, že když zde máte výkonový zesilovač 100 W, tak se vám na vstup vysílací anteny dostane pouze 50 W, ale to je strašná ztráta. A zrovna tak na sestupné trase přijímací, prostě útlum 3 dB, to znamená šumové číslo 3, to znamená zhoršení poměru signál šum 1 ku 2, nebo 2 ku 1. Čili první vylepšení bude spočívat v tom, že ty radiofrekvenční jednotky, to jsou docela malé fyzické bloky, ano,
integrovaný vysílače, přijímače. Takže se dají přímo k té anténě. Tu anténu dát na zem nemůžu, protože tam musí být nahoře, aby měla potřebný dosah. A tím zlikviduju tyhle ty kabely. Uspořit mimo jiné také hodně mědi. A tu baseband jednotku nechám na zemi. Ano. Ale když už to mám takto, tak pak už je jen krok k tomu, abych tuto baseband jednotku a BB jednotky mnoha dalších sousedních buněk soustředil do nějakého kabinetu, do nějakého boxu nebo půlu, ano, půl, lože, no ale box, kabinet, nebo office, úřad. Takže tady budou pak soustředěny koncentrované základní jednotky třeba od 50 nebo 100 základnových stanic rozesetejch po celých středních Čechách, ano, nebo v oblasti Velké Prahy. No ale když už to máme takto krásně koncentrovaný v tom central office, ano, no tak pak už je jen krůček k tomu. Podívejte se, baseband unit, to jsou v podstatě počítače a nároky na jejich výpočetní výkony neustále rostou, že? My v 90. roce jsme přenášeli data, jak jsem říkal, rychlosti 10 kilobitů a teď už běžně hry nebo jiné aplikace data 1 megabit, 10 megabit jsou běžné. Čili ty výpočetní výkony musí strašně narůstat. No a když my už to máme takhle pohromadě, no tak není nic jednoduššího, ano, než na to aplikovat technologii cloud computing, ano, a je to. Takže v nějakém tom výpočetním centru cloudovém se prostě tady se jen zadají úlohy, se tam spočítají a pak se to vrátí. Já když jsem dával dohromady ten kurz, tak jsem prostě v dvoudenním kurzu potřeboval asi tak 6-8 kolegů anebo i odborníků z praxe, kteří by mě pomohli na ty jednotlivé specializované úkoly. Ale kde je vzít zejména ten cloud computing? To nikdo z radiotechniků neumí, nebo jen povrchně. Ale štěstí mě přálo, poněvadž vlastně na vaší původní katedře kybernetiky na Karláku je inženýr Šedivý, který byl dlouhá léta v cizině, v IBM, pracoval, ano, 16 let. A já jsem ho znal ještě z jeho původního působení, když začínal jako mladý asistent na katedře odvodu u nás, tak jsem se s ním domluvil. On vede teď na té katedře nebo nedávno ve ústav cloud computingu a získal jsem ho. Takže není povolanějšího člověka než právě Honza Šedivý, který nám v tom našem kurze tuhle tu problematiku může zpracovat. A ještě tomuhle tomu se věnuju a pak to useknu, poněvadž už nechci přetahovat čas. Podívejte se, co můžu dále modernizovat. No tak já nechám tu velkou buňku, ano, který budu říkat dešníková buňka, která pokryje třeba prostor několika čtverečních kilometrů. Ale teď já musím provést takzvanou, a to je klíčová věc, densifikaci té síly. Já kromě té velké buňky začnu tam, kde je to potřeba, v centrech měst nebo dokonce uvnitř budov, ano, tady v našem komplexu univerzitním, začnu budovat malé buňky, mikrobuňky, anebo dokonce píkobuňky, anebo dokonce femtobuňky, ano. To už je tak akorát do vaší kanceláře maličké, tak jedna femtobuňka, ano. No a pak budu mít malou vzdálenost vysílače přijímače, několik metrů, a dík formulí pana Friese při malé vzdálenosti mohu snadno v těch přijímačích udržet velký poměr signálů. A čím je lepší poměr signálů, tak podle Shannonovy formule vidím, že zvyšuju přenosovou kapacitu. Takže já budu mít malé buňky mikro, pico, femto, které budou zpočátku pracovat v milimetrové oblasti a zajistí mě tu obrovskou kapacitu, ale jen v rámci těch malých buněk. Tyhle ty buňky by neměly být větší, i ty mikro, větší než asi 100 metrů, nějaký ekvivalentní průměr. No ale my chceme překrýt celé nejvíce, celou Prahu a ty mikrobuňky všude nebudou, no tak to celkové, totální překrytí bude zajišťovat ta dešníková mikrobuňka.
Na tu se také pověsíte, když budete projíždět Prahou rychlostí 100 km, třeba kolem muzea, no. Ona totiž každá ta buňka bude mít svůj soubor kanálů a když přecházíte hranice buněk, tak se musíte, váš mobilní přijímač se musí přehodit na ty nové kanály. To je takzvaný hand-over proces, ano. No a když budete mít buňku 10 metrů a pojedete autem 100 km, to je 108 km je 30 metrů za vteřinu, ano, no tak to by byl ten hentover nemožný, tak zasáhne ta velká buňka. Ale to ještě nebude všechno. Vy často i v té Praze najdete lokality, nějakou díru, no, kam se vám ani z té velké, ani z té mikrobuňky ten signál nedostane, tak pak tam zbudujete radiorelejový uzel, radiorelejový převaděč. A ten může být fixní, to bude ještě u čtvrté generace, ten mě pokryje ty hluchý místa. Ale také je výhodné udělat mobilní převaděč. Představte si, že toto je autobus, kde je 50 lidí, který přejedou hranice nějakého státu. A teď všichni budou rychle domů zavolat, už jsme v Americe, už jsme přejeli hranice. No a u všech při přejíždění hranic určitě přejedou hranice buněk, ano, tak u všech by musel proběhnout handover a ta síť by se zahltila. Tak se to udělá tak, že těch 50 lidí bude komunikovat pouze s tou svojí místní base station, ale mobilní, přimontovanou někde pod střechou toho autobusu. A ten vlastně s tou krycí deštníkovou buňkou vám provede ta centrální základnová stanice, ano. Tak to je mobile relay node. No a pak největší čertovina auto, už opravdu skončím. Podívejte se, my můžeme kapacitu systému radiokomunikačních zvyšovat tím, že dáme nikoliv jedinou, ale více anten na vysílač a více anten na přijímač. A ono se ukazuje, že když máte třeba systém 2x2, dvě vysílací, dvě přijímací, tak za příznivých okolností, aniž byste rozšiřovali pásmo a zvětšovali vysílací výkon, tak můžete zvětšit kapacitu 2x. No a když máte systém MIMO, to je multiple input, multiple output, ano, kanál má více vstupů, více výstupů, když můžete tedy udělat systém 8x8 MIMO, to bude asi tak maximum, které docílí standard čtvrté generace LTE, tak zvětšíte kapacitu oproti jednoduchému systému, jedna vysílací, jedna přijímací anténa 8x. No to má cenu zlata. No a před několika lety se přišlo na to, že bude dobré nedat na tu základnou stanici jednu jedinou anténu, nebo 8 toho systému LTE, ale u té páté generace udělat masivní MIMO, kde těch antén bude třeba 800 elementárních antén. A v tom regionu bude třeba 80 lidí, čili na jednoho uživatelu, čili na jednu mobilní stanici, na jednoho uživatele, bude připadat 10 těchto elementárních antén. A ty antény, když jich budete mít na jednoho jediného mobilního uživatele tolik, tak ty elementární antény, když združíte a vhodně napájíte signálem vhodně nafázovaným, tak těch 10 antén má může vytvořit ostrý směrový svazek, tuškový nebo dokonce jehlový, ale spokojme si s tím tuškovým, ano. A ten svazek vás bude sledovat, ano, ten svazek vás bude zpětnovazební vlastně servo jakési, ten vás bude sledovat. Takže já skončím tímto, a to není fantazie, ani fikce nějaká. Tady to bude zřejmě během několika málo let vypadat, takže zcela určitě tady na tom prostoru před vaší fakultou, ano, budeme mít takovouto základnovou stanici masivní MIMO, ano, která bude mít, řekněme, těch 1000 elementárních antén. A jakmile vyjdete před budovu, tak se vás 10 antén se vyčlení jen pro vás. I pro vás vytvoří úzký, ostře směrovaný svazek a ten vás bude sledovat. Jenže vy mě namítnete, co se stane, když já zajdu za roh a půjdu jako směrem k menze. No tak my budeme mít už dostatečně densifikovanou tu strukturu. Čili další základnová masivní mimo stanička bude u menzy, další bude tady u toho, u knihovny, ano. To je ta densifikace. Ano.
Podívejte se, proč má velký, a ještě tohle to vám řeknu, proč má velký význam ta směrovost, přejít na směrový antény. Představme si, že máme základnovou stanici, která má omni, všesměrovou anténu. A teď ona, tady jste se svým mobilní stanici a ona chce s vámi navázat spolehlivé spojení, no a zjistí, že musí vyzařovat výkon 10 W. Jenže z toho výkonu těch 10 W jde k vám na váš mobil je nepatrná část a to ostatní se v tom sektoru 360 stupňů ztratí. A co teď, když my přejdeme ke směrové anteně, která tímto způsobem se vytvoří, tímto syntetickým způsobem, a ten vyzařovací svazek zúžíte na jeden stupeň mobilu. No tak potřebný výkon, který potřebujete tady, zajistíte s 360x menším vysílacím výkonem, který bude ovšem směrován jen na vás. Ano? Čili nikoliv 10 W, ale kolik to bude, no já nevím, miliwatty nějaký, ano. Úžasně uspoříte na výkon. A kromě toho, to jsem ještě neřekl, ale tak to řeknu na závěr, se zmenší rušení toho vašeho signálu na zasahující ty ostatní účastníky, že interference vždycky vám v takovémhle prostředí vznikají, když máte sousedy nebo tak, tak tímhletím způsobem se to náramně zlepší. Tak vidíte, jak to bude vypadat z blízké budoucnosti, čili cloud computing, ale to ponechme jen říkám panu inženýru Šedivýmu a další. No a budou zde další opatření, to, že zde budou nejlepší optické sítě mezi tou Davidskou poštou a tím Žižkovským vysílačem nebo tím cloudovým centrem, to už jsem říkal. Optická spojovací technika má obrovské výhody, obrovskou přenosovou kapacitu, absolutně dokonalou imunitu vůči elektromagnetickému rušení. Samo optické vlákno vám také nevyzařuje, ano. Je také ten přenos bezpečný, nikdo vás nemůže odposlouchávat. Může jedině, když vám přecvikne to vaše vlákno a dá si tam svý zařízení přijímací, ale to okamžitě poznáte, že? Čili tahle ta symbióza optické a radiové techniky, to je jaksi velká perspektiva na toho oboru. Za měsíc bude tady v Praze konference optické komunikace a já tam právě budu hovořit o optiku, kteří nejsou radiotechniky, tak se pokusím jim ukázat, jak ta jejich optika nám, radiotechnikům, může, ano, úžasně pomoci. Čili, že tyto dva obory nestojí ve vztahu nepřátelském, ale spíš doplňkovém, že se mohou krásně doplňovat. No já nevím, jestli můžu ještě dělat nějakou diskuzi, jestli má někdo nějaký důležitý dotaz, tak se můžeme ještě snad minutku. No já jinak slečně dám tedy tu svoji, to své vystoupení tady a já nevím, kdyby někdo měl zájem o ten kurz, ano, což tam najdete na tom jednom snímečku, no tak si nalistujete stránky naší katedry a tam už jsou všechny podrobnosti o tom kurzu, ano. No tak pokud tomu tak není, takže vám děkuji za pozornost a bohužel jsme neprobrali všechno, ale snad se ještě někdy k tomu vrátíme. Tak děkuji.